Přemysl a Libuše, Horimír a Šemík, Čertovy kameny. Báje a legendy spojené s Vyšehradem zná asi každý Čech. Jak už to ale bývá, pověsti a historické prameny se někdy trochu rozcházejí. První záznam o Vyšehradu najdeme v kronice Kosmově z počátku 12. století. Zmíněn je nicméně teprve až po smrti Libuše, po vypuknutí dívčí války. Tehdy si muži zbudovali na skále proti Děvínu svůj vlastní hrad Chrasten. Ten byl pak později přejmenován na Vyšehrad. Karel IV. Se pak zasadil o vnímání Vyšehradu jako místa zrodu přemyslovské dynastie. Teprve za jeho vlády došlo k propojení Libuše s Vyšehradem a Prahou. Dnes si můžete své oblíbené hrdiny z bájí a pověstí prohlédnout na vlastní oči, a to na slavných myslbekových sousoších. Během 19. století se postupně rýsuje dnešní podoba Vyšehradu jako národního symbolu. Vzniká řada nových budov, opraveny jsou kostely a kaple. Je založeno národní pohřebiště s monumentální hrobkou Slavín, kam jsou k odpočinku ukládány významné osobnosti českého národa. Vyšehrad je plný legend a míst, které ho pojí s kořeny našeho národa. Více z jeho tajemství se dozvíte na naší komentované prohlídce. Budeme spolu objevovat, kde končí historie a začínají pověsti.